punk jenom. Co? Chci? Kde je tu kurvo, ty slavý pane? Zahákním to, jako se má. Ej, Zajanška, a ty bys mě poradila? Jsem. A ty bys mu poradila? Co? Kurva? Ty bys mu poradila? Bůh se zrobí, Mariu. Mě poradila, abys Mariu, co? Pane, dvoje, či dobře zrobíš? Nerím mu všude, já tě kochám. Zobacz, dobře zrobíš. O, zdechło.